Tak a jsme tady zase na Břevnické přehradě a tentokrát, podívej! Kdy se bálí v nějaký rybině. A tentokrát plave, plave Elinka, Elis Jenny, Elis Jenny, super! Jí, ona půjde za tebou, jdi do vody, no. Eli, pojď za mnou, pojď. Ne, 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 ne. Eli, pojď. To starý bobě. Eli, pojď. To je dobrá, to je dobrá. Krásná, víc? Podívej se, ona jde do vody sama. Úplně nádherně. Hele, hele, bude plavat. Za chvilku. Šipulka, Eli. Jak se v té vodě otáčí, to je legrace. Ona by chtěla za těma velkýma, ale netroufá si. Trošku jinak zvedni malinko, jenom ji nasměruj. Dobrý. 네. No, pusti, pusti, pusti. Dobrý. Krásně. Nevolej jí, Katko. Když ona a tentokrát plave, plave Elinka. Krásně.